Takže ahoj, já jsem Kuba Bouček, jak už jste slyšeli. Chtěl bych vám tady dneska něco říct o tom, jak technicky nastavit vaše e-maily, aby lépe docházely, a možná vám ukážu nějaké věci, které jakoby neznáte o mailech, pokud je používáte z uživatelského hlediska. Vzhledem k tomu, že to je přednáška víceméně pro začátečníky, tak v některých místech trošku zjednodušuju a dopouštím se určitých faktických nepřesností, tak se za to omlouvám, pokud je tu odborník, který by pak se mnou nesouhlasil, tak pak samozřejmě klidně může zvednout ruku, můžeme to prodiskutovat. Něco o mě. Pracuji v Social Bakers, touhle dobou to bude už čtvrtým rokem, momentálně jsem tam na pozici IT support a zajišťuji tam bezpečnost. Obecně se do bezpečnosti hodně vrtám a trošku to i souvisí s touto přednáškou. Tak, pojďme k tématu. Už se vám někdy stalo, že vám nějaký mail, respektive že jste někomu by poslali mail a spadl do spamu? Určitě asi ano. Pak ještě nastala určitě situace, že ani do tomu člověku do té schránky nedošel, rovnou se vám vrátil s připomínkou, že mail byl zamítnut bez nějakých bližších důvodů, a mohli jste zjistit například, že když jste z toho mailu umazali nějaký odkaz, který třeba nějaký spamový filtr vyhodnotil negativně, takže pak vám takový e-mail došel. Obecně to jsou hledání těch hladin, ve kterých už nějaký spamový filtr vyhodnotí ten mail, že je spam nebo ještě není spam. To je věc, která je dopředu nepredikovatelná. Vy nedokážete, jakoby, když posíláte mail, odhadnout, kolik bodů dostane jako trestných, aby byl vyhodnocen jako spam. Ale můžete v podstatě, dokonce nedokážete to ani zaručit. Když budete posílat nějaké e-maily, tak nedokážete dopředu technicky zaručit, že budou nějakým způsobem vyhodnocovány na druhé straně, na straně příjemce nebo na straně nějaké transportní vrstvy, kterou ty maily dochází při své cestě. Nicméně existuje něco, existují některé postupy, které můžete výrazně a poměrně zaručeným způsobem zvýšit důvěryhodnost vašeho e-mailu z toho technického pohledu. Nebavíme se teď o tom, jakým způsobem e-maily psát, jestli psát pozdrav, podpis, jestli se tam prostě představit, tykat, vykat. To nechme stranou, budeme se bavit čistě o té technické části. A pojďme se ještě, abychom to trošku přirovnali do nějakého světa z toho pohledu té bezpečnosti, pojďme se na to podívat trošku jinak. Když to převedeme do analogie, do klasické obálky, kterou posíláte jakožto klasický dopis, tak na té obálce máte nějakého adresáta a zároveň tam máte nějakého odesílatele. Teď jakým způsobem, když ten dopis vám přijde, tak jak poznáte, od koho to je? No, protože se podíváte na tu část toho odesílatele. Nicméně určitý problém je v tom, že na té obálce jakoby tuto část toho odesílatele si ten odesílatel píše sám, to znamená, že vy mu musíte věřit. A v případě, že by odesílatel nebo se chtěl za někoho jiného vydávat a napsal tam někoho jiného, tak v podstatě vy nemáte nějakou možnost, jak zjistit, že ten dotyčný není tím, za koho se vydává. Maximálně vám trošku může pomoct razítko, který tam slouží jako určitá drobná autorita, která vám může napovědět, že například, když by tam byl někdo z Prahy, ale ten dopis by byl razítkován z Číny, tak asi není úplně něco v pořádku. Na druhou stranu, pokud přijímáte například firemní poštu a přijde vám dopis z Číny a bude poctivě nadepsán, že přišel z Číny, tak vy vlastně nevíte, jestli se jedná jakoby o nějaký nekalý nebo nečekaný, nechtěný dopis, ale protože nevíte, kdo vám píše, může to být opravdu někdo z Číny. Ale zároveň je určitá šance, že když vám bude psát například váš kamarád a najednou vám napíše z Číny, tak asi není úplně něco v pořádku, protože pravděpodobně by vám napsal ze své adresy například z Prahy, z Plzně nebo tak. Kdybychom se na to ještě podívali trošku z druhé strany, kdybych já chtěl nějakým způsobem zajistit, aby se za mě nemohl nikdo vydávat, aby žádný Číňan nemohl s mým jménem poslat dopis Jakub Bouček, Hongkong, jo, jako odesílatel, jakým způsobem já můžu zajistit to, že to nikdo neudělá. Asi jediná možnost, jaká je, dát do nějakého všeobecného povědomí, že já budu odesílat dopisy pouze z Plzně,
což jakoby v praxi nelze nějak udělat. Nemůžu celým světu dát najevo, že já budu posílat dopisy z Plzně a jinak to nejde. Naštěstí, když se vyjmeme z této analogie a vrátíme se zpátky k e-mailům, v e-mailech existuje tato možnost, jak dát světu najevo, že v podstatě vy jako odesílatel budete využívat pouze nějaké cesty, jak posílat e-maily, a všechny jiné cesty se mají považovat za nedůvěryhodné. Ta technologie se jmenuje SPF, anglicky Sender Policy Framework, a spočívá vlastně v tom, že vy, když posíláte ze své domény nějaký e-mail, tak ta doména je v podstatě nějaký název, který má k sobě přiřazené jakési DNS záznamy. To je čistě technická záležitost. Ty jsou pro uživatele neviditelné, ale na druhou stranu technicky jsou velmi snadno čitelné. A z toho důvodu například v tomto případě je vidět, že z domény jakubouček.cz můžou odcházet e-maily v podstatě jenom prostřednictvím služby Google. Jo, kdyby se to pokusil někdo odeslat například ze Seznamu, nebo kdyby se to pokusil odeslat někde z Číny, odepřát, tak automaticky vlastně ty e-maily, které budou odcházet z domény jakubouček.cz, tak by v podstatě mohly být objektivně hodnoceny jako podezřelé, jako spam, nebo že se za mě někdo pokouší vydávat. Jak takový SPF záznam může vypadat? Může nabývat několika podob. Ono tady není úplně vidět, tady hnedka na začátku je vlastně jenom takový text V rovná se SPF 1, což je hlavička, která se používá všude stejně. A ten záznam, který si vložíte do DNS záznamů v té vaší doméně, tak může vypadat takto. Toto je například záznam v případě, že bych chtěl posílat maily pouze z nějakého serveru s touto IP adresou, anebo ze serveru s touto IP adresou. Toto je v případě, že já chci posílat maily třeba pouze z Google. To je, když mám nastavený Google Apps, používám Gmail a používám ho na své doméně, tak ideálně, když nastavíte takovýto DNS záznam. A pak se tady ještě liší tento záznam od tohoto v tomto jednom malém znaku. Tady je vlnovka a tady je mínus. Vy máte ještě možnost určit si, v případě, že ta politika selže, v případě, že jakoby to někdo odešle z Číny, ten e-mail z nějakého čínského serveru, tak jak se má takový e-mail vnímat? V případě, že tam máte mínus, tak se automaticky považuje za spam a většinou by se měl zahodit. Prostě vy ve své politice u té domény nastavujete, že v případě, že někdo odešle e-mail, který nevyhovuje této politice, tak se má natvrdo bez diskuzí považovat za spam a neměl by v podstatě dojít uživateli. V případě, že to máte vlnovku, to většinou vlnovka se používá v době, kdy to nemáte například odladěné, kdy to zavádíte, kdy ještě nevíte přesně, odkud všade vlastně můžete maily posílat, bývá to u nějakých větších systémů, které třeba se skládají z větších částí a nejste schopni jakoby hned na začátku zajistit, že ty maily budou odcházet opravdu z určitých míst. V takovém případě se používá vlnovka. Poslední možností, která tam je, je v případě, že neuvedete žádný e-mail, dáte tam pomlčka all, to je dobré nastavit u domén, které máte například koupené, ale vůbec se pro posílání e-mailů nepoužíváte. To v případě, že máte nějaké domény, které jsou zaparkované a podobně, a nechcete zároveň, aby vám někdo jim kazil pověst tím, že bude zneužívat k rozesílání spamů do okolí a bude využívat toho, že v podstatě doména existuje, ale nemá nastavené žádné pravidla, což se teda děje často, a jménem takové domény se pak rozesílají maily. Nebo v případě, že tam nějaká vizitka, nebo je tam něco a přitom používáte třeba nějaký free mail, tak je dobré si tento DNS záznam nastavit. Obecně toto jsou některé příklady, jak ty SPF záznamy nastavit. Samozřejmě, pokud používáte Google Apps, to je zde ukázáno v případě, že byste používali například Office 365 nebo některého z dalších poskytovatelů na své doméně, tak byste v podstatě mohli získat nápovedu velmi jednoduše. Do Google vložíte dotaz Google App SPF, Office 365 SPF, v podstatě jakoby jenom vložte za název toho poskytovatele SPF a většinou vám vyskočí nápověda s přesným popisem, co máte do toho SPF záznamu vložit. Nemusíte nad tím bádat. Je jakoby dobré si to nastavit, pokud nějakou vlastní doménu používáte, i když přesně nemáte uchopený tu podstatu toho, jak to funguje.
V podstatě, jakým způsobem, když ten e-mail přichází, jakým způsobem je zjišťováno, odkud ten e-mail přišel? Když vám e-mail dorazí do schránky, tak kromě toho vašeho obsahu, který vidíte, tak ten e-mail obsahuje velké množství hlaviček, které jsou běžně neviditelné, všechny klasické klienti, ať už je to Outlook nebo Gmail, tak je schovávají a zpřístupní je na požádání. A když to vezmeme od spoda, všechny hlavičky, co jsou označeny receive, tak popisují cestu, kudy ten e-mail šel. Protože ten e-mail v podstatě, když ho odešlete ze svého počítače, tak než dorazí do počítače toho příjemce, tak jde přes několik dalších stanic, které ho různě předávají a přeposílají. Tady je vidět, že teda ten e-mail jsem dostal od Koldy, mého kamaráda. Ten to posílal ze svého MacBooku, takže jsem mu tam krásně podepsal, vidím IP adresu, odkud to posílal. Až takovéhle věci se pak dají z e-mailu zjistit, takže e-mail zdaleka není anonymní. A tohle je potom hlavička, která se v podstatě je okamžik, kdy ten e-mail opustil jakoby jeho doménu a dorazil do mojí domény a ta slouží k tomu vyhodnocení, jestli splnil tu politiku. V případě, že to tady teď není vidět, to vám pak ukážu na dalším slajdu, co jsem chtěl říct, je, že ta cesta toho mailu je podrobně zaznamenaná a dá se zpětně dohledat, kudy ten e-mail šel a využívá se to právě k tomu zjišťování, odkud pochází a jakou má historii. Tak, co je to tedy ten SPF záznam? Pojďme si to shrnout. SPF pravidlo vymezuje seznam různých serverů, nebo široce za to firem, které mohou vaším jménem nebo vaší doménou posílat maily do světa. Pomáhá k tomu, aby bránil zneužívání vašeho dobrého jména. Například, když Jakubouček.cz díky tomuhle pravidlu v podstatě, když se někdo pokusí mým jménem rozesílat spamy a nebo klamat třeba mé přátelé tím, že by se za mě pokoušel vydávat, tak v podstatě ve většině případů ten e-mail nedojde příjemci do schránky, neboť ten dotyčný není schopen v podstatě zneužít mé servery nebo služby, které já využívám k tomu a přesvědčit je, aby jako mým jménem odeslali ten e-mail, tak to bude používat nějakou externí službou, ale ta pak nesplní to pravidlo, tudíž je částečně zajištěno nebo je výrazně zkomplikována situace toho útočníka, který by se pokoušel se za mě vydávat. Nicméně je důležité si uvědomit, že samotný SPF záznam ještě nezaručuje, že jestliže vám přijde e-mail, který tuto politiku splní, takže opravdu od dotyčného pochází. V případě, že se budeme bavit o třeba firemních schránkách, které mají třeba desítky nebo stovky uživatelů, tak to, že ten e-mail splnil politiku, znamená, že to mohl odeslat kterýkoliv z těch uživatelů. A když pak vám přijde e-mail od ředitele, tak to ještě nemusí znamenat, že přišel od ředitele, mohl přijít některého třeba z naštvaných zaměstnanců, který se za něj pokouší vydávat. Takže v podstatě ten, kdo je schopen doménové jméno používat, čau. Kdo je schopen doménové jméno používat, tak se může jako ještě za někoho vydávat. Nicméně to brání útokům externím, právě Čína a zahraniční oblíbené útočníci. Existuje adresa mk.cz, což je poměrně oblíbený server na falšování adresy. Když ho použijete nebo když tu stránku otevřete, okamžitě dostanete formulář, ve kterém si sami zvolíte jménem, kterého odesílatele chcete mail odeslat. Když si zkusíte dát některé větší servery, které to mají mývají podchycené, třeba já nevím, Microsoft, PayPal, zkuste to na PayPalu, PayPal patří mezi ty nejsilněji zabezpečené obecně, těmi podobnými politikami, tak mail vám většinou nedorazí a skončí ve schránce. V případě, že se to pokusíte poslat s jakoby jménem nějaké domény, která toto zabezpečení nemá, tak vzhledem k tomu, že ta cílová stanice nedokáže vyčíst z žádného pravidla, odkud ten vlastník má odesílat správně maily, tak pak pravděpodobně takový e-mail vám do schránky dorazí. Tak. Mluvím tady o tom, že SPF-ko nezaručuje autenticitu skutečného odesílatele, tak co nám ji tedy zaručí? Ta služba nebo ten nástroj se jmenuje DKIM, Domain Keys Identificator. Ano, prosím. A když se ještě možná zeptat k tomu SPF, ano. Základně který hlaviče, co to SPF aplikuje, jestli to tam sender, repliku nebo prostě nějaký další?
Jo, ta situace je trošku komplikovanější. V podstatě v případě, že používáte MailChimp nebo používáte nějaké jiné nástroje, které můžete dát jakoby svoji doménu a oni můžou jejím jménem posílat, tak oni se v podstatě můžou podepsat svojí doménou, to znamená, nebo je to jakoby ta, která je v Porsche frontu, ale použijou třeba tu, která je v té technické odesílací hlavičce, ale pak ty vyhodnocovací servery, nebo ty, které to vyhodnocují, tak tomu můžou dávat nižší váhu. Samozřejmě vždycky nejlepší, když zajistíte, aby to pravidlo bylo splněno na té doméně, jejímž jménem to odchází, tak to, které uživatel vidí. A já ten dotaz měl trošku jinak. Na základě které hlavičky se to SPF aplikuje, protože kde se bere prostě ten odesílatel, že to odesílám jak? Je to jenom from, nebo je to třeba i sender, nebo si do toho počítá i repliku? Všechny tři. A jak jsem řekl, from je ten, který když se vám mečne, když splní tu politiku, tak to má nejvyšší váhu. V případě, že uvedete ta hlavička, která se tam uvádí, když ji ten odesílatel vlastně nastavuje, tak on si vlastně volí, jakoby, jakým jménem to má odcházet. V případě, že zvolí vaše jméno, tak pak musí splnit tu vaši politiku. V případě, že zvolí jméno jakoby toho serveru, třeba Amazon SES, který často se používá vlastně jako na strojové odesílání mailů, tak ten si do toho dává, do toho odesílacího záznamu, teď vám nepovím přesně, jak se jmenuje, za to se omlouvám, tak tam si dá vlastně svou adresu a vůči ní pak to SPF pravidlo musí platit. Nicméně má to o něco nižší váhu a v případě, že by další příznaky naznačovaly, že takový mail je spam, tak pak může být stejně i přesto, že splní tuhle politiku vyhodnocen jako spam. Jako má to nejvyšší váhu. Nebo používá se třeba do toho prostě, já nevím, message ID. Ne. To je vyloženě, že vy to nastavíte u té domény. No to já vím, že to nastavím doménu. No a musí se... Jasně, rozumím. Tak jakoby používá se jak mail from, tak i ten sender a replitu vlastně. To třetí. Replitu, já si nepamatuju třetí, když to selže. Když selže, vrací se mail zpátky. Prosím? Bounce, no ta bounce, já teď nevím, jak je tam ta hlavička pomenovaná přesně. Takže kteroukoliv z nich můžete použít a v podstatě ten, kdo to odesílá, tak při té komunikaci toho serveru vlastně s tím přijímacím serverem to uvede jako identifikaci toho serveru a podle toho se to pak vyhodnocuje. A musí se samozřejmě splnit jakoby některý z těch hlaviček, o kterých jsme mluvili. Jo. Je to samozřejmě o něco složitější v případě, že byste chtěl využít jakoby nějaký složitější způsob cesty, například využívat nějaký externí server na odesílání. Jo. Tak. Můžu? Ano. Když se nastavím na to Google Apps, teda, když mám. Ano. Pak se z webu jeho formuláře odesílat pod tímhletím e-mail. Pod tím e-mailem, co nastavím to s... Ano. Tak tam bude taky problém, ne? Ano, ty tam můžeš nastavit víc hlaviček, takže o to, že ty jak můžeš nastavit jak třeba ten Google Apps, tak zároveň ty nastavíš další pravidlo třeba IP adresu svého serveru, nebo tam dáš A záznam, nebo ten SPF může obsahovat víc záznamů a stačí, aby se splnil kterýkoliv vznik a v tu chvíli se to považuje za splněné. Prosím? Ano, nemusí odcházet přímo, může odejít přímo z poskytovatele, ale ono se hodnotí, jako kdo to pouští do toho internetu. V případě, že vy to posíláte jakoby nějakou obecnou cestou vlastně tomu vašemu poskytovateli mailové služby, tak to se do toho neuvažuje, protože ten vlastně zajistí tu autentizaci toho odchozího mailu. Tak, nemáte žádné dotazy? Výborně. Takže bych pokračoval tím DKIM, což...
Jinak bych chtěl upozornit, že když tady se mluvíme o nějakém digitálním podpisu, není to klasický digitální podpis, tak jak možná teďka často slýcháte, digitální podpis s certifikátem a podobně, ne, toto je jakoby využitá, je tam využitá asymetrická kryptografie, ale pouze v takové technické rovině, kdy se podepisuje pouhá technická struktura toho e-mailu, ale nepodepisuje se například jeho obsah, to znamená, že s různými způsoby se může stát, že ten obsah se třeba pozmění, nebo v případě, že pak to nějaký klienti si předávají tím, že vyhodí přílohu, tak to už jakoby nenaruší ten podpis. A ještě jedna věc, na rozdíl od SPF, který si nastavíte vy sami bez vůle hostingu, na kterém máte e-mail, tak pro nastavení DKIM podpisu je potřeba spolupráce toho hostingu, který vám e-mailové služby poskytuje. V případě Google Apps, v případě Office 365, v případě obecně velkých poskytovatelů není problém. Všichni s tím standardně počítají. Horší je to v případě, že máte nějakého menšího poskytovatele nebo někoho, kdo prostě klasicky si rozjel na Linuxu nějaký postfix a na tom to provozuje, prodává to svým klientům jako službu a v podstatě nějaké DKIM ho nezajímá a bez toho vy nejste schopný tímto způsobem ověřovat e-maily a bohužel pak jediná cesta je změnit poskytovatele. Já vám trošku naznačím, jak to tam funguje. Tady se omlouvám, opravdu některé znaky nejsou vidět, jsou teda příliš světlé na tom projektoru, nicméně to důležité tam je vidět. To první je část hlavičky nebo část DNS záznamů, který si vy vložíte ke své doméně. V případě, že by si kolega Kolařík chtěl ke své doméně uložit záznam DKIM, který ho chrání při odesílání mailů z Google, tak ten záznam vypadá podobně. Toto je vlastně název toho DNS záznamu, pak jsou tady nějaké takové informační hlavičky, které jsou všude stejné, a pak je tam nějaký klíč. Ten klíč je relativně dlouhý, já ho tady nemám vypsaný celý. Je normálně veřejný, je čitelný komukoliv, kdo si přečte tento DNS záznam. A je vygenerován tím poskytovatelem té služby. V tomto případě Google Apps. Když vlezete do administrace a vyžádáte si nastavení a autentikace e-mailu, tak dostanete tento záznam, který máte do své domény vložit a v okamžiku, kdy ho do té domény vložíte, tak vám Google začne ty maily při odeslání podepisovat. Podepisuje je způsobem, že v podstatě příjemce to nevidí, pokud vyloženě to nehledá, nějakým způsobem se v obsahu toho mailu neprojeví. Jak pak vypadá ten samotný podpis? Jak jsem vám ukazoval v předchozím slajdu, každý e-mail, který dostanete, kromě té části, kterou vy vidíte, se skládá i z několika hlaviček, které standardně vidět nejsou, pokud si nezobrazíte. Jedna z těch hlaviček se jmenuje DKIM Signature. Obsahuje opět nějaké informace o šifrovacím klíči, obsahuje informace o doméně, která se podepisuje, o klíči, který je použit. A další věc je, že tady jsou vyjmenované hlavičky, podobně jako jste se psali u toho SPFka, tak tady vyloženě jsou vyjmenované hlavičky, které jsou tím podpisem podepsány, ano, podepsány a tím pádem uzamčeny. A to znamená, že v případě, že by útočník takový e-mail odchytil a chtěl nějakým způsobem pozměnit, nebo v podstatě jakoby ten podpis zneužít k opakovanému posílání, tak vlastně to udělat nemůže, protože minimálně už message ID musí být unikátní a v podstatě, jakmile vy jednou odešlete e-mail někomu s tímto e-mailem, s tímto IDčkem, tak v podstatě útočník už to IDčko nemůže recyklovat, protože takový e-mail mu bude zamítnut. Tak, tady pak dole ještě vlastně ten samotný podpis, opět je to nějaká seda jakoby pro nás nečitelných znaků. Technicky si zase nástroje, které slouží tomu ověřování toho podpisu, samozřejmě dokážou z něho vyčíst potřebné údaje. Tak, ale ty studie si to vyčtou a teď jakým způsobem se my jako uživatelé, když ten e-mail nám přijde, jakoby dozvíme, jestli tu politiku splnil. Dobře, tak to je na jednom slajdu. Takže, ten DKIM, opět si to pojďme shrnout. Tentokrát DKIM podpis zaručuje autenticitu zprávy, to znamená, že zaručuje, že ten e-mail opravdu odešel ze schránky toho člověka, který
jakoby je skutečný, nebo který mu je nastavená ten DKIM záznam. Znamená to, že v případě, že bych si já jako útočník například založil na nějaké jiné službě, která to umožňuje, nějakou schránku, nastavili nějaký jiný DKIM klíč, tak v podstatě jakoby to fungovat nebude, protože ten nemá odpovídající veřejný klíč zapsaný u té domény, tudíž nelze to pak ověřit. Zaručuje, že e-mail byl odeslán z prostředků schválených vlastníkem domény. To je opět důležité, že ten, kdo vlastní tu doménu, v případě, že poskytuje e-maily na té doméně více lidem, tak on je ten, kdo to nastaví centrálně a uživatelé pak v podstatě to používají a v případě, že uživatel si nechá někoho vlíct do mailu, tak ta samozřejmě něco takového DKIM nedokáže podchytit. Ten DKIM většinou podchytí pouze to, že e-mail opravdu odešel z daného účtu, jakým způsobem k tomu došlo, už nezjišťuje. Nemá přímé právní důsledky, to je z pohledu digitálního podpisu. Opět upozorňuji, že to nelze srovnávat s klasickým digitálním podpisem nebo elektronickým digitálním podpisem, tak jak je běžné, například když používáte certifikát X509. Nezaručuje, že zprávu poslala jmenovaná osoba, když jí tam leze někdo jiný, nebo si nechá odemčený počítač, samozřejmě je to riziko. A nešifruje zprávu. Ta zpráva není zašifrovaná, je běžně čitelná, pouze zajištěná to, že ji v podstatě nikdo jiný, žádný útočník, zejména z vnější strany, nemohl jakoby nasimulovat nebo podvrhnout. Teďka se pojďme podívat na to, jakým způsobem uživatel může zjistit, že ten DKIM podpis je platný. Když používáte Gmail na té straně příjemce, tak máte možnost podívat se do těch hlaviček. Vypadá to tak, že se na vás opět vysype nějaká seda e-mailů a v této části, v těch hlavičkách je DKIM pass, to znamená, že to splnilo tu politiku, SPF pass, to znamená, že to splnilo tu politiku. Tady pak vidíte ten samotný podpis v tomto příkladném e-mailu, který byl splněn. Existuje ještě jednodušší cesta. Od určité doby Gmail umožňuje v případě, že nahoře u seznamu příjemců kliknete na malinkou šipečku, tak v případě, že tento e-mail byl ochráněn některým z těchto způsobů, tak se vám to objeví hlavička Mailed by a Signed by. A Mailed by označuje, že splnil politiku SPF, Signed by z politiku DKIM. V případě, že ta hlavička chybí, pak ta politika buď není nastavená, anebo selhala. Bližší informace už například v tomto náhledu nejsou vidět. A jak to je v jiných poskytovatelích, přiznám se, že nevím, nepoužívám jiné Office 365 ani Outlook, co mám vyzkoušeno, to standardně nezobrazují, pokud ano, tak se omlouvám, ale nikdy jsem to tam jakoby neviděl. Pokud si to chcete z nějakého důvodu testovat, existuje adresa mailtester.com, na které se vám zobrazí jedinečný e-mail a na ten, když pošlete zprávu ze svého e-mailu, tak on vám za několik sekund zobrazí výsledek základních testů. Je tam i test na spamové servery a podobně. A dozvíte se nějakou politiku. Tohle je třeba můj e-mail soukromý. Získal pouze 8,5 z 10, což relativně i taky dost. Je to kvůli tomu, že Gmail má dva ze svých serverů na blacklistu, což jsem třeba netušil. Další možností ještě můžete použít dkimvalidator.com a nově Google Apps, je to myslím několik dní, vydal službu toolbox.googleapps.com a je to služba, kterou můžete číst DNS záznamy bez toho, aniž byste používali nějaké příkazové řádky nebo tak něco, v podstatě to uživatelsky velmi snadné. Dokonce lze si ty jednotlivé dotazy dávat do záložek a posílat někomu jinému se tak nahlédnutí, tudíž je to velmi pohodlné, často to při nějaké diagnostice umí pomoci komunikovat potom s nějakým provozovatelem, jehož služby například využíváte, pokud nejste s nastavením služby spokojeni na úrovni DNS. Tak, v případě, že si nastavíte tyto pravidla, tak váš e-mail pro zasílání bude poměrně bezpečný, bude zajištěný proti jakoby zneužití a proti zneužití i jakoby třetí stranou, to znamená jakoby v rámci poškozování dobrého jména tím, že někdo se za vás pokouší vydávat. Nicméně narazíte na základě toho na drobná negativa, která se můžou jevit zpočátku jako velká negativa, ale já se vám k tomu pokusím říct, proč to tak silné není.
Zesměňování. Když vy jakožto jakoby uživatel zabezpečeného e-mailu pošlete e-mail někomu, kdo má použité přesměňování. Například pošlete to někomu na Seznam a ten člověk už Seznam dalšího nepoužívá a přesměňoval jste to někam jinam na Gmail, tak ten váš e-mail dojde do Seznamu a Seznam ten e-mail tak, jak je, se všema těma hlavičkama vezme a pokusí se ho předat Gmailu. Ale protože zanechá tam právě hlavičku from stejnou, to znamená, že jakoby se za vás v tu chvíli fakticky za to začne vydávat, protože vlastně posílá e-mail vaším jménem, ale odchází to jenom ze Seznamu a ne z Google, který máte nastavený jako povolený, tak v tu chvíli to může být vyhodnoceno jako nesplnění té politiky a takové maily někdy padají do spamu. V případě Vedosu jsem se teďka setkal s tím, že dokonce takto přeposílané maily vlastně už některý cílový poskytovatel, kam to je přesměváno, začali odmítat, začali to vyloženě vracet, jakože prostě tak dlouho to porušovalo politiku, až ta daná e-mailová schránka je vyloženě považována za nedůvěryhodnou. Nicméně to byl extrém. Standardně už nelze moc doporučit přesměvání. Vede k tomu víc důvodů. A může se to zdát jako nevhodné doporučovat potom takovéto zabezpečení. Nicméně, když používáte Gmail, myslím Gmail jako gmail.com, jako vyloženě freemail, dokonce i e-mail samotný podobné zabezpečení má, tak všichni tuto politiku už mají nastavenou. To znamená, že i když budete odesílat z klasického freemailu e-mail, který pak bude někde nějakým způsobem nešetrně přesměván bez nějakého jakoby opatření, které je s tím potřeba, které ještě mám ukážu na dalším slajdu, tak se můžete setkat s tím, že takový e-mail bude vracen. Takže není to něco, že vy byste jakoby začali být výjimeční, že byste si vytvářeli prostředí, které jakoby není běžné. Ne, je to velmi běžné a to, že to nemáte, v podstatě vás spíš jako ohrožuje, než že by tomu bylo jinak a tím, že si nastavíte tyto záznamy správně, tak se vlastně dostáváte do takovéto klasické úrovně, která se používá prostě ve světě e-mailu. Přesměvání e-mailu takovýmto způsobem nelze doporučit, v případě, že to někdo má, tak bohužel je to k jeho tíži a... Ano? Těch mailových služeb, které to přesměrování provádí nekorektně. Ano, to je... Jakoby neumí si tam nastavit, že to má ponechat původní doménu, prostě ponechat původní věci, které tam jsou, a skorektně to předat dál. Čili jak to vidíte, je to problém toho, až si to všichni ti seznamové a vedosové nastaví, nebo je to problém to vůbec úplně to přesměrování? To přesměrování, ta filozofie toho přesměrování se postupně mění. Je to teďka vidět u velkých hráčů a la Google, a la Microsoft. Je to vám to pak ukážu, jak to oni řeší v případě, že jim dáte mail, který oni fakticky z různých těch nastavených politiky nemůžu přesměrovat. Takže je potřeba změnit takovou klasickou filozofii, že prostě vezmu mail a prostě ho slepě předám, ale je potřeba ho přizpůsobit tak, aby vlastně splnil tu politiku a v případě ji splnit nemůže, že třeba ta výchozí, ta, kterou oni dostali, je až příliš přísná, tak prostě musí ten e-mail upravit takovým způsobem, aby ta politice vyhověla i za cenu toho, že ten e-mail pozmění, že prostě nemůže být odeslán jménem toho odesílatele. Jo. Když dneska budete dostávat třeba, když se resetujete e-mail na Google, na Microsoftu, tak oni to posílají ze speciálních domén, neposílají to zavináč google.com, ale zavináč account.google.com, na který mají nastavenou velmi přísnou politiku. A mimochodem freemail yahoo.com už natvrdo všem uživatelům nastavil přísnou politiku, která v podstatě tento přístup neumožňuje. To znamená, že když byste měli e-mail na yahoo.com, tak třeba nemůžete využít nad tímto freemailem MailChimp na rozesílání kampaní, protože už ta politika není svobodná, není jakoby doporučující, ale už je striktní. Jo, takže postupně se dostáváme, teď jsme na takovým pomezí, postupně se dostáváme k tomu, že ta politika se zpřísňuje a tak to bohužel je potřeba změnit spíš myšlení na úrovni toho přesměvání. Je tu ještě jeden nešvar, který tu kdysi býval, dneska už je poměrně vzácný, a to je, že v případě, že používáte například Outlook a chcete odesílat e-maily,
Tak svého času jste to nemohli dělat, že byste nastavil SMTP server seznamu, ale museli jste nastavit SMTP server vašeho providera, například O2. Dneska už to naštěstí není moc vidět. Nicméně tato politika vlastně vám neumožňuje, v případě, že byste se pokoušeli od sebe odesílat nějaké e-maily, tak vám vlastně neumožňuje tu politiku odpovídajícím způsobem naplnit, protože jestliže to pak odejde najednou od O2, místo aby to odešlo od Google, kterýmu ale nemůžete jakoby ten e-mail poslat, protože vám to O2 blokovalo, dneska už to naštěstí nedělají ty větší poskytovatelé, tak to je nešlo, který opět jakoby musí jakoby být potlačen nebo nějakým způsobem překonán. Nelze dneska už jinak. Jako je to jediný způsob, že pak se za vás vlastně O2 jakoby formálně vydává. Další věcí nahodilé chyby. Je to spíš fáma, než nějaký objektivní stížnosti. Nesetkal jsem se s tím jakoby v podobě, kterou bych dokázal změřit, uchopit. A je to, že třeba selže nějakým způsobem ten DKIM podpis nebo tak. Říká se to, nesetkal jsem se s tím, ale můžete se s těmi argumentama setkat. Většinou to znamená, že máte špatně nastavený server, který to podepisuje nějakým způsobem nekorektně a například používá nějaké hlavičky, které nejsou standardizované, nebo používá jinak, než jsou standardizované. Jedno z negativ je, že například DKIM není vynutitelné. Zatímco u SPFK, který nastavíte u domény a je jasně daný, že pokud ten mail odchozí ho nesplní, tak vlastně selhal, tak v případě, že by útočník pokoušel se doručit váš e-mail a v podstatě by nepoužil DKIM hlavičku, tak vlastně ten příjemce nemá podle čeho objevit, že by ona tam měla být, že vy jako vlastník té odesílací domény nějaký DKIM pravidlo máte. A protože na rozdíl od té SPF hlavičky, která jako se dá dohledat, protože je jasné její umístění, tak DKIM hlavička je vlastně každá jiná podle poskytovatele a nedá se dopředu jako predikovat, jak je podle pod čím ji hledat. Tak z tohoto důvodu není DKIM vynutitelné. Je tu ještě třetí technologie, která slouží vlastně ke zpřísnění a monitorování těch dvou předchozích politik a ta se jmenuje DMARC. Je velmi málo rozšířená, používá se poměrně málo a v podstatě slouží k tomu, že dohlíží na ty dvě politiky, o kterých jsme si povídali, SPF a DKIM, umožňuje vám je vynutit, to znamená, že v případě, že tento záznam je u domény vidět a přijde e-mail, který nemá DKIM podpis, tak v tu chvíli se považuje jakoby vyloženě to ověření na DKIM selhalo z toho důvodu, že ten podpis nebyl nalezen, protože DML záznam říká, že ten DKIM podpis tam nastaven musí být. Jeho vlastností tedy je vynucení DSPF a DKIM. Další vlastnosti reportování chyb. Vy, když odesíláte e-mail, tak nějakým způsobem se podepíše a vy vlastně nemáte žádný feedback o tom, jak to ta protistrana zpracuje. Další věc je, že když se někdo vaším jménem bude pokoušet odesílat maily, které tu politiku nesplní, tak vy se to taky nedozvíte, protože vlastně to chodí třeba někam jinam, chodí to vlastně do schránky jiným lidem a vy nemáte žádnou možnost, jak to kontrolovat. Tak DMARC vám umožňuje nastavit nějaké pravidlo, nějakého feedbacku, jakým způsobem, nebo na základě něhož budete sledovat, jak vlastně ve světě ty e-maily vaším jménem odchází. A používá se to v debugování. Pojďme se podívat, jak to vypadá. Vy si nastavíte DMARC záznam, který je jasně uvedený, to znamená doména, předtím potržítko DMARC. Ten záznam je klasicky TXT typu, má hlavičku V rovná se DMARC. A tak, vy tady máte, nastavíte si e-mail, na který vám mají chodit nějaké reporty. Ty reporty obsahují v podstatě nějaké souhrnné informace o tom, jaké e-maily vaším jménem odešly a v jakém byly stavu, jestli splnili nebo nesplnili politiku. Pak je tady ještě jedna politika, forenzní analýza. Zatím jsem ještě nedostal jediný e-mail na své doméně, takže nedokážu zjistit. A můžete si nastavit, na kolik procent vámi odeslaných zpráv ta politika bude aplikována.
To znamená, že když si nastavíte třeba 1%, tak je to kvůli tomu, aby jakoby nebyla politika aplikována na všechny maily, a tudíž jako v případě, že byste tam měli nějakou chybu, tak by se maily nedostávaly příjemcům. Tak vlastně je to jenom změněný, že jakoby 1% se dá považovat za jakýsi jako přijatelné ztráty, na niž ale vy dostanete ten potřebný feedback a zjistíte, že třeba nějaký server někde váš, který opravdu posílá něco, co posílat má, tak nemá správně nastavený parametry a neposílá a nesplňuje nějakou politiku. Takhle pak vypadá ten report, který vám přijde, přijde vám to do mailu, je to XML záznam a je to podle toho, kolik jste za den poslali mailu, je to vždycky za 24 hodin, jsou tam v podstatě souhrnné informace. Toto je příklad toho, kdy SPF politika selhala právě proto, že jak jsme posílali newslettery na plzeňský barcamp, tak si to někdo nechal přeposlat ze seznamu. Seznam to poslal ze své IP adresy, nicméně header from nechal drze plzeňský barcamp, přestože plzeňský barcamp má v podstatě nastavený pravidlo, že by neměl splnit tuto politiku, a proto failnou. Ale toto je zatím jako ladící záznam, to znamená, já dostanu feedback o tom, že to failnulo, ale pak už záleží se na tom příjemci, jestli jakoby to přijme nebo ne. Nicméně součástí toho DMX záznamu je ještě nastavení přísnosti, kterým říkám, že když to failne, tak prostě to nesmí těm lidem přijít do schránky, taková možnost tam nastavit taky jde. Pak záleží na tom, jak vy potřebujete jakoby chránit ten e-mail a jeho důvěryhodnost. Jedna důležitá podmínka, to, o čem jsme se bavili, nelze použít na free maily, protože vy na free mailu doménu nevlastníte, tu vlastní Seznam, tu vlastní Google, a je potřeba, abyste všechny tyto věci prováděli na vlastní doméně. Toto ještě to přesměrování v případě, že nám Amazon, který má velmi dobře podepsané zprávy a zajištěné v podstatě proti padělání, tak nám na skupinu IT support v práci poslal e-mail, ale to je skupina, která to v podstatě přeposílá dál, tak Google to dělá tím způsobem, že když to doručuje nám do těch našich osobních schránek, tak v podstatě to neposílá jménem toho Amazonu, ale všimněte si, že odesílatel from je sice Amazon.com, ale via, a pak to odchází jakoby z té naší adresy, čímž on vlastně přepsal toho odesílatele toho mailu, dává to určitým způsobem najevo, ale dokud se na to lidi nezvyknou, může to vést ke zmatkům. Takhle to pak vypadá a takhle by pak mělo fungovat správné přesměrování, tak aby splnilo politiku. Ještě rychlovka, pokud byste pro osobní mailovku chtěli používat nějaké služby, můžu vám doporučit Google Apps Office 365, Nově Seznam zaved možnost mít e-mail na svojí doméně. Ještě existuje poskytovatel Zoho, který to má zdarma, což je výborné v tom, že jakoby ještě je to poslední vlastně možnost, kdy to mít zdarma, když teda není Seznam. Nicméně bacha na Zoho, trošku mu haprově diakritika, takže někdy ten e-mail přijde rozpadnutý. Z tuzemského hostingu bych vám mohl doporučit GigaServer, protože je to jeden z mála, který opravdu má všechny hlavičky nastavené a umožňuje na doméně nastavit všechny hlavičky bez nějakého otravování, podpory a bez nějakých komplikací. V případě, že potřebujete mail odeslat strojově, to znamená z hostingu, z nějakého e-shopu nebo z něčeho, tak není dobré posílat to klasicky funkcí mail, ale použijte k tomu nějakou z externích služeb. Amazon, CES, Mendville, SendGrid, jsou to prostě externí služby, kterým vy předáte ten e-mail přes nějaký apíčko, oni ho podepíšou, obalí, v podstatě zajistí veškeré ty pravidla a ještě vám pak dávají zpětně feedback, v podstatě jestli se ten nějaký e-mail nevrátil, nebo jestli se někdo neodhlásil, nebo tak něco. Je to samozřejmě mnohem víc než jenom klasický posílač. Z tuzemského hostingu GigaServer, opět je to teda opravdu výjimka, kterou jsem ve své praxi potkal, která to má nastavené dobře. Nemám s ním ani společného, jsem jejich klient a není to jakoby reklama, je to opravdu jenom zkušenost. Pokud víte ještě o nějakém, samozřejmě neříkám, že jediný, ale z těch, co jsem vyzkoušel, je to spíš jako opravdu výjimka. Máme ještě čas na dotazy? Dotazy asi můžou být. No. Best practice, máte jakoby aplikaci, která určitě chcete, aby jakoby rozesílala jakoby e-maily jménem těch uživatelů, jo, a jejich e-maily. Jakože oni sami si pošlou mail, jakoby, jo? No ne, ta aplikace to pošle jakoby jejich jménem na někomu dalšímu. No, to je nešťastný přístup, no.
je lepší to poslat jakoby jménem odesílatele, kterýho vy máte v držení, to znamená, vy jste schopen ho odpovídajícím způsobem ověřit a zaručit tu autenticitu. A pak dejte například hlavičku replitu, to znamená, že ten člověk na ní odpoví, tak už ale odpovídá tomu, komu jste chtěl. Jo, tak to se to hodně používá ve větších firmách, které posílají tímto způsobem. Oni to pošlou do sebe, ale má tam hlavičku replitu, kliknutím odpovídáte někomu jinému. Byl tady ještě dotaz? Jo, mě zajímá, když teda tolik těch poskytovatelů to nemá nastavení, to je nějaký jakoby časově velký problém to nastavit, nebo jsou jenom líní, nebo... No, v případě DKIM je to poměrně problém, protože klasický postfix, jakoby to, jakoby, ne, když on vezme, nainstaluje a provozuje třeba bezpečně a provozuje ho dlouho, tak to jakoby nemá v sobě nastavené, je potřeba to dokonfigurovat, já nevím, jak se konfiguruje server, jenom vím, že prostě to jako neposkytují. Další věc je ještě nějaká historická záležitost. Ještě řekněme rok zpátky to bylo celkem jedno, protože si na tom nikdo nezakládal. Jestli si vybavíte, v podstatě v loňském roce Seznam stanovil, že jakoby pokud někdo posílá hromadné maily a nejsou opatřené DKIM, tak je nebude přijímat. Jo, je to jakoby orgán proti spamu, je to v podstatě politika, která se postupně zpřísťuje od velkých vyvozovatelů mailových služeb. Jo, samozřejmě, když zase budete mít někde v nějakém postfixu e-mail jako příjemce a on bude přijímat maily, tak pravděpodobně vůbec tyhle politiky vyhodnocovat nebude, takže i když někdo posílá vám mail z Číny, prostě jménem někoho jiného, třeba ode mě, i když to mám zabezpečený, tak vy pokud nemáte ten přijímací server nastavený tak, že tu politiku ověřuje, tak vám to stejně přijde. Samozřejmě se to opět týká velkých poskytovatelů a la Google, Microsoft, kteří tu politiku jednak zakládají na tom, aby splňovali, když to odesílají, tak aby zároveň ověřovali v případě, že jakoby tu poštu přijímají zvenku. Jo, a je to vyloženě historický důvod, protože to prostě teď se... Není to nový, všechno to jsou hodně staré technologie, ale teprve teď ta situace došla k tomu, že prostě se už jako zpřísňuje, že už je neudržitelná a v podstatě se všude utahují šrouby a jsme na takovým pomezí, že teď jakoby hodně mailů lidem, hlavně založí si novou službu, prostě mají doménu, která nemá žádnou pověst, nemá ještě prostě jako na čem by jako mohla budovat a v podstatě nesplní tyhle politiky, tak v podstatě pošle dáme 20-30 mailů do Seznamu a to je všechno, co udělá. Jo, když nesplní tu politiku, prostě po 20 mailech i Seznam je zablokuje, v podstatě je pak problém doručovat maily. Jo, to setkávám se s tím, že teďka hodně pomáhám jako lidem zavádět jako nějaký nový služby, který tohle dělá a jako přijdou s tím, hele, prostě Seznam nepřijímá naši poštu, co máme dělat. No, máte DKIM, co? Jo, no, tak to je přesně ono. Takže jako hlavně třeba u nový služby je to potřeba, samozřejmě je otázka času, kdy už ty zavedené služby, které už mají nějaký rating, tak i kdy ty začnou být jakoby na ně dopadáno. No. Tak jo, tak já bych poděkoval. Taky děkuju.